srpna zažil stejně jako celé Československo šok. Včera dne 20. srpna 1968 překročila vojska Sovětského svazu státní hranice Československé socialistické republiky. V říjnu přestoupil na vysněnou... Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky.